Je 19 hodin, pryč o něco. Já volám pana Jana Skalického a doufám, že se nám spojení podaří. Halo, halo. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, pane Skalický, já vás zdravím a děkuji, že jste si k nám, na nás udělal čas, jako obvykle. Já vám děkuji za důvěru. První otázka, jaká jiná. Jak podle vašeho, já vím, nejste politolog, pak se budeme bavit o té další vaší odbornosti, ale zajímalo by mě nás a mě, jak hodnotíte výsledky eurovoleb, který teď tentokrát měli o 10% vyšší účast voličů než před 5 lety? No, samozřejmě to hodnocení je dvojí. Je to hodnocení z pohledu celoevropského a hodnocení z pohledu České republiky. V České republice, samozřejmě dívám se na to z pohledu bezpečnostního, to znamená, jaká rizika našim občanům vznikají, jaká zůstávají, jaká se navýší, tak upřímně řečeno žádné vítězství ani v České republice a žádné vítězství ani v Evropě. V České republice poměrně jsem se zabýval jako dost podrobnou analýzou toho, jak hlasovali europoslanci v minulém volebním období a vybral jsem si nějaká taková ta pro nás klíčová hlasování, to znamená hlasování nejen teda samozřejmě o zbraňové směrnici, ale třeba o směrnici k autorským právům, která velice výrazně zasahuje do práva na informace, to znamená do svobod, nebo ta různá hlasování, která se týkala v minulosti ať už ničení jednoty v rámci V4, to znamená ta různá ponižování Polska a Maďarska, po případě ta směrnice nebo to hlasování Europarlamentu o možnosti odebírání dotací pro zlobivý stát, to znamená takové to vydírání těch zemí, tak bohužel ne všichni poslanci samozřejmě hájili zájmy České republiky a bohužel byli tam poslanci, kteří hájili zájmy teda cizí a kteří hlasovali proti České republice, proti jejím zájmům, proti zájmům občanů. Nejhůř asi z toho vychází pan poslanec Niedermayer, který teda je pro mě šok, že obhájil post a že mu někdo ten hlas dával, protože to je opravdu šílenost, co dělal v minulosti, co dělal v tom europarlamentu. Nejlépe z toho vycházeli svobodní, ty kromě jednoho drobného zaváhání, kdy pan poslanec Mach se zdržel hlasování o kvótách, tak vždycky hlasovali v zájmu České republiky, ať už to byl pan poslanec Mach, nebo pan poslanec Pejn, který převzal jeho funkci po té, co pan poslanec Mach rezignoval, tak vždycky hlasovali pro zájem České republiky, jejich občanů. Ale samozřejmě ta strana se od toho roku 2014 změnila a transformovala a stala se prakticky asi nevolitelnou. To znamená, víceméně nemá cenu asi, že má cenu se ctí na ně vzpomenout, nicméně pro budoucnost to význam nemá. Takže jedinou naději, kterou mi ten volební výsledek v České republice dává, je pan generál Blaško a samozřejmě pan doktor David, což jsou osobnosti, které vzbuzují úctu. Pan generál je skutečně důstojník a zůstává věrný přísaze, kterou jednou složil, což zase není tak úplně obvyklé a je potřeba se ho nesmírně vážit. Pana nového europoslance Davida jsem měl tu čest poznat v parlamentu kdysi dávno, když ještě byl v sociální demokracii a tenkrát se zasazoval za zájmy držitelů zbraní. Byla to nějaká akce zase, nějaká novela, tenkrát zákona 119, která měla omezit držitele a pan doktor David tenkrát pomáhal. Takže víceméně já za Českou republiku samozřejmě doufám, že tito dva noví poslanci bohatě nahradí ty poslance za svobodné, kteří tam byli. Byl tam jeden poslanec, ale měnili se, takže jsem tam měnil jména. A co se týče těch ostatních, no, zmínil jsem pana Niedermayera jako odstrašující případ. Pak mě udivila paní Šojdrová, která
se proslavila tou svojí snahou o import té džihadistické skupinky mladých džihadistů do České republiky a přesto uspěla, což považuji taky jako, že český volič si vrazil facku, ještě si do své tváře plivnul. Stejně jako u toho pana Niedermayera. No a co se týče těch poslanců za ANO, no tak tam to hlasování bylo takové střídavé, spíš pro české, upřímně řečeno, těch protičeských hlasování poslanci za ANO učinili málo poměrně. Je mi trošičku líto paní poslankyně Sehnalové, která poměrně často hlasovala v zájmu České republiky. Co se týče poslanců za ODS, tam byl pan Zahradil, pan Trošenovský, ty hlasovali většinou pro zájmy České republiky. Vím, že tam bylo tuším hlasování o ochraně autorských práv, kde hlasovali proti zájmům České republiky a potom hlasovali ODS, no, tam hlasovali všichni poslanci, kromě pana poslance Pejna, hlasovali pro ten útok na svobody v České republice, jak Evropská unie vyzývá, aby členské státy zakázaly nošení nožů bez vážného důvodu, tak tam bohužel asi si to nepřečetli nebo neměli na to čas ty poslanci, pro co se vyjadřovali. Tam pouze pan poslanec Pejn se vyjádřil proti tomu, a zbytek českých europoslanců tuto šílenost schvaloval, což musím řečeno, možná bylo dobré se na to zeptat, jestli věděli vůbec, pro co hlasují. No, takže prostě mé pocity jsou prapodivné a samozřejmě bohužel teda došlo na má slova, která jsem říkal svým přátelům z nejrůznějších politických subjektů, že jsem říkal, že Z toho tvrdého jadérka, které bude hájit zájmy České republiky, má šanci pouze SPD, což se povedlo. Bohužel teda, protože samozřejmě více subjektů, které by tam hájili české zájmy, by bylo jaksi záhodno tam mít, ale nemáme. Říkám, máme tam ty strany, které hlasovaly střídavě oblačno. Říkám, z toho nejlépe vycházela ta ODS, co se týče těch českých zájmů. A říkám, ani to ANO nebylo jako úplně špatně, ale kam byla tam hlasování, která nebyla v zájmu naší země. Já s vámi souhlasím, ale já to vidím trošičku, pane Skalický, jinak. Vzhledem k tomu, že nám bylo všem, kdo se zajímáme o tu politiku, o to dění, tak nám bylo jasné a zřejmé, že jediná strana nebo hnutí vlastenecká, která má šanci aspoň částečně uspět, je SPD. Bylo proti ní vedeno nejenom mainstreamem a ostatními stranami, třeba paní Konečnou a KSČM, viz ono narušování toho meetingu s Marine Le Pen na Václaváku, ale i z alternativy, která útočila už delší dobu a vytahovala všechnu špínu na SPD, tak já osobně jsem rád, že ti dva kandidáti, které jsme my od začátku na Svobodném rádiu podporovali, a teďka budu trochu neskromný, v předešlém pořadu od 17 hodin mi to potvrzovali posluchači, já jsem tady na Svobodném rádiu od začátku podporoval pana generála Blaško. Protože pan generál Blaško je člověk, přesně jak jste říkal vy, o kterém jsem přesvědčen, že to je rovný, čestný chlap, který si nebere servítky a je neuplatitelný. No a o panu doktorovi Davidovi mám dobré mínění jako o intelektuálovi, analytickému mozku, už z dob jeho působení ve vládě Miloše Zemana, kdy jeden ze tří poslanců hlasoval proti povolení přeletu amerických bombardérů na bombardování Bělehradu. Takže z toho důvodu jsem rád, že se tam tito dva poslanci dostali, ale ty ostatní strany, ty vlastenecké strany, když jsem si je pročítal, pane Skalický, tak jsem tam neviděl jedinou relevantní stranu, o které bych bez uzardění mohl říci, ano, tato strana tam jde
opravdu se vlasteneckými zájmy. Snad jediná strana, která nemá nikdy šanci, to je Dělnická strana sociální spravedlnosti, která díky té své nálepce je v podstatě nevolitelná, ale u těch ostatních stran jsem si nebyl jistý, že to není jenom kalkul. Jak to vidíte vy, ty ostatní takzvané vlastenecké strany? Upřímně řečeno, já jim mám za zlé to, že se nedokázali dohodnout a nevytvořili prostě nějakou jednotnou kandidátku, nějakou společnou frontu, protože eurovolby jsou poměrně vzácná příležitost, jak se dohodnout a jak naučit se spolu komunikovat, protože tam ten požadavek na jaksi, ten volební výsledek, který by se násobil koalicí, není. To znamená, tam je 5% fix, ať kandiduje jeden subjekt, nebo ať se dá dohromady 10 subjektů. Takže tohle to byla obrovská šance právě proto vlastenecké spektrum nějakým způsobem se naučit spolu komunikovat a vykomunikovat to. Já osobně třeba jsem přesvědčen o tom, že Matějka, to znamená bývalé hnutí Referendum, nyní strana nezávislosti České republiky, také neměla žádný postranní úmysl, ale a samozřejmě jejím zájmem je vyvést Českou republiku z toho z té pozice protektorátu v rámci jakési říše a skutečně dopřát naší vlasti postavení suverénního nezávislého státu. Ale bohužel prostě ta šance na ten volební úspěch tam nebyla. To znamená, říkám, jediná šance byla se dohodnout a utvořit nějakou společnou kandidátku. A problém je, že ti představitelé těch jednotlivých stran prostě chtějí mít jedničku na kandidátce, no tak výsledek je, že nemají nic. Jo? A samozřejmě český národ to prostě odnáší, naše vlast to odnáší, protože pochopitelně ty mainstreamové strany a tak dále, tak tam pochopitelně právě v tom jsou, jak říkáte, ty nejrůznější kalkuly, které samozřejmě někdy zatemní tu čistotu toho úmyslu a z toho hlasování prostě nevýjde tak, aby z toho měl prospěch český občan a Česká republika. Já jsem tady měl před časem, tak to řeknu, všechny ty takzvané vlastenecké strany a jak říkám, pan Matějka je jeden z těch, máte pravdu, ten to taky myslel upřímně, stejně tak jako jsem přesvědčen o tom, že to uskupení BOS, to myslelo taky dobře, tam byl volebním lídrem pan Jaroslav Bašta, který ho bych chtěl pozvat taky sem do rádia, tak tito lidé by si zasloužili tam být. Já jsem se dneska podíval, pane Skalický, na součet hlasů všech stran, které se nedostaly přes 5%. Dělalo to 16,7%, neskutečných 16,7%. Ty hlasy byly pryč. Ale teď, co vám chci říct, a zeptám se vás na náš názor. Všichni se chtěli spojovat s Okamurou. Okamura je suverénní hnutí, které se uspělo v parlamentních volbách. Byl veliký předpoklad, že uspějí i v eurovolbách. Takže celkem logicky nechtělo jít do koalice, aby muselo dávat na volitelná místa eventuální nějaké pěti strany, jak to nazval Tomio Okamura. Ale já jsem tady měl pana Haniga, který strašně se rozčiloval, že Okamura se s nikým nechce spojovat. A když jsem se ho zeptal, proč se teda nespojili všichni ostatní vlastenecké strany, pane Skalický, tak odpověď zněla, že to zkoušel asi se 7 stranami. Žádná se nechtěla spojit, protože, přesně jak jste řekl, každý chtěl být náčelník a nikdo nechtěl být indián. No a teď není nikdo nic hlavně, to je ten problém. Přesně tak. A budeme tam mít dva lidi, na které samozřejmě, nebo o kterých jsem přesvědčen, že se na ně můžeme 100% spolehnout a že je žádný jaksi politický tlak nezlomí, ale o tom zbytku zase, říkám, už jenom z té minulosti, z toho přehledu hlasování, který držím v ruce a mám ho před sebou, tak o tom zbytku nejsem úplně přesvědčen, že vždy budou hlasovat v zájmu České republiky a českých občanů. Já jsem na rozdíl od vás přesvědčen, že budou hlasovat většinou proti zájmu českých občanů a počítali jsme s tím, protože
jak už jsme tady říkali, že ty ostatní strany se nedokázaly spojit a samostatně nedokázaly, neměly šanci se vůbec propracovat přes 5%. Takže tady byla jediná šance, abychom tam měli aspoň tu jednu stranu. Ale ano, vemte si jenom, že tam přišlo přesně podle voleb prvních šest se dostalo do Europarlamentu, přičemž paní Charanzová, paní Dlabajová jsou na výplatní listině Sereše. Tak... Bohužel, ale chtělo by to asi, aby Svobodné rádio třeba se těchto lidí, aby jim nabídlo vystoupení a zeptalo se jich, proč jsou v té radě pro zahraniční záležitosti, která je placená Sorešem, co tam dělají, co tam je. Je to to samé, jako jsme minule hovořili o panu ministrovi Hamáčkovi, který samozřejmě je víceméně v jaksi područí spolku, který financuje Bakala, a je potřeba se na tyhle věci těch lidí ptát. A samozřejmě ve chvíli, kdy odmítnou odpovídat, no tak je to také signál, je to také odpověď, ale ať to vysvětlí. Nemůžeme hovořit jenom o nich, musíme se jaksi ptát jich, zkusme to, nebo zkuste to. Já jako to zkoušel. Zeptat se těchto lidí, jaký tam plní úkol, proč tam jsou, co z toho mají, jestli jsou si vědomi toho, kdo to platí a že to platí někdo, kdo chce zničit naši vlast, kdo chce zničit naši demografickou strukturu, kdo má ty nejhorší úmysly s Českou republikou. Jestli si to uvědomují, tak možná to pomůže i jim, tyto otázky. Řeknu vám to, pane Skalický, tak. Já jsem se o to pokoušel, dostat sem takové lidi a jediný, který byl ochoten z poslanců ANO u mě vystoupit, tak byl v minulém volebním období pan poslanec Soukup, Zdeněk Soukup. Na všechny ostatní jsem neměl žádnou reakci. Chtěl jsem i některé poslance, teda popravdě řečeno na paní Charanzovou, ani Dabajovou a další europoslance jsem jako nepočítal, protože ty jsou většině pryč, ale chtěl jsem sem dostat i další poslance z ANO a vůbec na to nereagovali, i když jeden z těch poslanců bydlí tady asi 3 kilometry ode mě. Nemní zájem vystupovat na Svobodném rádiu. Já jsem dokonce požádal zprostředkovaně pana vicepremiéra Hamáčka. A ta reakce byla, že se málem postavil na hlavu, když slyšel Svobodné rádio. Takže to je... No, ale to je také odpověď. Upřímně řečeno, odmítnutí je odpověď. Ano, takže... A volič samozřejmě si z toho musí vybrat. Konec konců, já si myslím, že pan předseda strany a vicepremiér Hamáček má teďka poměrně dost problémů a možná svůj názor na Svobodné rádio přehodnotí. Já nevím. Je možné, že samozřejmě vliv na volební výsledek ČSSD měly i třeba jeho výroky ohledně teda vyhrožování občanům České republiky ve vztahu k tomu násilí na Novém Zélandě. Je možné, že bude mít vliv nebo mělo vliv na jaksi volební výsledek ČSSD, taková ten zatím žádná reakce policie na výroky člena ODS ke genocidě občanů České republiky, kteří si dovolili volit v rozporu s jeho představou. Což asi jste zaregistroval tento případ, kdy funkcionář ODS prostě měl tento jaksi šílený výrok. Ale tak uvidíme, prostě jak říkám, já asi potřeba to zkoušet opakovaně, omlouvám se, nechci si dovolovat vám radit, ale prostě ty lidi by měli mít prostor a měli by mít prostor říct, nechci vystupovat na Svobodném rádiu a samozřejmě Svobodné rádio tento stanovisko zveřejní a oni z toho budou mít samozřejmě nějaký problém ve vztahu ke svým voličům. S tím se nená nic dělat, s tím musí počítat, když toto odmítnou. To je to samé, pane Skalický. Opakovaně jsem žádal o vystoupení na Svobodném rádiu paní Alenu Vitaskovou. Opakovaně odmítla. Říkám, je to její právo, ale to, že teďka říkáte, že odmítla,
tak to jí samozřejmě, o ní něco říká, a pak, když bude někam kandidovat, no tak ten volič samozřejmě tuto informaci bude mít v hlavě a zakalkuluje si do svého rozhodování. Doufám, protože já mám informace o tom, že paní Vitásková si už připravuje půdu na kandidaturu na příštího prezidenta České republiky. No a... Vzhledem k tomu, že neuspěla v senátních volbách v kraji, kde měla velkou šanci uspět, si nemyslím, že má nějakou šanci. Navíc ta prezidentská volba samozřejmě buď vyžaduje skutečně velmi známou a velmi, velmi oblíbenou osobnost, jako je třeba náš současný pan prezident, anebo na druhé straně vyžaduje obrovské peníze, které občas někdy ani nepomohou, což byl důkaz minulé prezidentské volby, takže nevím, jestli bude mít jedno nebo druhé, já si myslím, že nebude mít ani jedno z toho. Říkám, a dokonce i její dobří přátelé ji přemlouvali, zkrátka nechce. No nic. Je to její rozhodnutí. Je to její rozhodnutí a já ho respektuju samozřejmě. Na druhou stranu si velice vážím pana Haniga, který po negativní reakci na osočování SPD mě požádal o duel a ten duel byl ostrý, ale je to přece jenom člověk, chlap, který má koule a přišel jsem do studia a seděl tady proti mně a odpovídal na otázky. Jo, tak takhle já si to představuji. Rozhodně já nemám pochybnosti o jaksi morálním statusu tohoto kandidáta nebo tohoto politika. Ve chvíli, kdyby mělo to jeho hnutí šanci, tak samozřejmě asi by byl pro řadu lidí velice přijatelný, velice volitelný, ale problém bylo, že samozřejmě očekávaný volební výsledek kolem 1% nedával moc šanci, takže tím pádem to bylo rozhodnuto předem, že? No, ono to bylo rozhodnuto předem, protože volebním lídrem byl předseda Národní demokracie Adam Benjamin Bartoš, který díky svým extempore v podstatě má mezi lidmi dost negativní ohlasy. Takže ale to už... No, takhle, berme to extempore. Já si myslím, že o to extempore se mu postaral mainstream a otázka, co z toho extempore je pravda a co je to, co jak si mu bylo přišito a vygenerováno uměle. Protože pochopitelně to je to též, jako když prostě se bavíme o panu prezidentovi a samozřejmě někdo mi říká, vždyť je to opilec a já se ho zeptám, a znáš ho? Kdy jsi s tím mluvil naposled? No v životě ne, v televizi. Aha, to znamená, je otázka, jestli urážky, které samozřejmě generuje mainstream ve vztahu k panu prezidentovi, nejsou obdobné jako urážky a ponižování a pomluvy, které generuje mainstream k panu Bartošovi. Tam samozřejmě je potřeba nějakým způsobem zase díky médiím, jako je Svobodné rádio, kde ten člověk se může dostat k nějakým dalším informacím, než mu předkládá ten mainstream, tak to je ta důležitost těchto médií samozřejmě, že prostě může ten občan může začít přemýšlet, protože málo kdo chodí na kávu k panu prezidentovi a málo kdo chodí na kávu k panu Bartošovi, aby znal jejich názory, znal jejich chování a mohl skutečně si udělat objektivní názor, co jsou zač. To znamená, to je ten problém, že samozřejmě na objednávku se ten člověk někam zaškatulkovává a na objednávku samozřejmě těch médií, které mají svoje vlastníky a mají svoje zadání, tak vytváří to povědomí té oběti SPD, která samozřejmě je fašistická, a pak je xenofobní, a pak je protiislámská, já nevím, co všechno je, že jo, obět je Madame Le Pen a její Národní fronta, která v televizi nevidíte jiný titulek než krajně pravicová. Oni nejsou ani pravicoví, ani krajně pravicoví. Oni jsou vlastenečtí, ale samozřejmě někdo rozhodl, nějaký mafia, nějaký zločinec prostě rozhodl, že tento subjekt se bude nálepkovat krajně pravicová. To samý platí pro stranu pana Kotleby, krajně pravicový.
Byť, jestli někdo četl Kotlevův program, tak není pravicový a už vůbec není krajně pravicový, ale samozřejmě nějaký mafián to rozhodl a všichni to papouškujou a v lidech samozřejmě zasívají to semínko, že ten Kotleba je teda krajně pravicový a ta Le Pen je krajně pravicová a ten Okamura je teda špatný, že jo? A je to skutečně ta debilizace těch lidí, kteří nemají možnost si to ověřit, protože nemůžou zavolat panu Okamurovi a říct, ale pozvete mě na kafe, já se vám chci mluvit a znát vaše názory. To nejde, že jo? Samozřejmě nemůžeme mluvit se 100 000 lidmi, ale bohužel samozřejmě musí prostřednictvím těch médií, která nějakým způsobem ovládá, ať už je to Facebook nebo nějaké internetové stránky, musí samozřejmě tyhle ty dezinformace, které k jeho škodě vychází a ke škodě té Madame Le Pen a ke škodě toho Kotleby a ke škodě všech těchto stran a německé AFD a tak dále, tak tady je potřeba to uvádět na pravou míru a rozbíjet ty dezinformační kampaně, které se kolem těchto osob dělají. Já nemám ze stranou pana Bartoše vůbec nic společného. Jednou jsem jim dělal přednášku o zbraních, kterou víceméně ode mě chtěli a kde se ode mě dozvěděli i to, co vidět, slyšet nechtěli, třeba, že budování domobran nemá smysl a to vystupování, které tam bylo, ať už teda vedení té strany, nebo toho auditoria, těch posluchačů, bylo kultivované, nešlo tam žádnému excesu, nedošlo tam žádnému výroku, který by byl jakkoliv závadný, tam to byl můj jediný kontakt s touto stranou, ale prostě je to nálepka, kterou je potřeba nějakým způsobem buď teda potvrdit, anebo vyvrátit. A ty lidi na to musí pracovat, aby s tím něco udělali. Já s panem Bartošem, pan Adam Bartoš tady vystupoval, pane Skalický, pravidelně. Dokonce jsem s ním byl několikrát na pracovním obědě. A pak se stalo to, že se upnul na jednu dámu, kterou jsem vůči ní se byl kritický, a tam se projevila páně Bartošova povaha. On sem dokonce byl domluven termín pořadu a půl hodiny před začátkem mi zavolal, že na Svobodném rádiu vystupovat nebude. Já s ním mám vlastní zkušenosti, opravdu. Ale to je jeho ostuda. To znamená, jestliže se posluchači dozvědí, že pan Bartoš vám půl hodiny před pořadem zatelefonoval, že na Svobodném rádiu vystupovat nebude, tak samozřejmě vy to jako redaktor, moderátor, nebo jak se to nazývá, řeknete. A ten volič samozřejmě se podle toho zachová, no konec konců, ten volební výsledek je takový. Přesně, přesně tak. Takže já se snažím se domlouvat s každým, i když třeba jejich program zrovna nepodporuju, ale mají právo tady vystoupit. Bohužel jsou i takoví, kteří nechtějí vystupovat. A co se týče ANO, tak tam je to jednoznačné. Tam u nás vystupovat nechtějí. Zase nemám zájem na vystoupeních poslanců TOP 09, to opravdu nebo ČSSD u mě vystupujou a vystupovali, ale ty lidovci, ty zájem nemám. Ale pojďme vrát zpátky k těm volbám. Co říkáte, už jste o tom sice hovořil, ale co říkáte na vyjádření pana Jaroslava Foldiny? Mimochodem, chtěl bych ho sem taky pozvat, slíbil mi to, že přijde, nebo že se spojíme, tak který řekl, že sociální demokracie pod vedením Hamáčka jde do nicoty a do naprosté zkázy. No, já se domnívám, že ten jak si ta cesta byla nastoupena daleko, daleko předtím. A ta cesta zkázy sociální demokracie byla nastoupena už odchodem Miloše Zemana z funkce předsedy, kdy samozřejmě došlo na nemastného, neslaného eurofilního špidlu, který zklamal na celé čáře. Pak tam došlo k jakémusi převratu a dostal to mladý pan Gross, který se obklopil velice pochybnými lidmi s ještě pochybnější minulostí a byl tam i skandál trošku ve vztahu k policii a asi si pamatujete tyhle si události. Takže víceméně tam víceméně asi vidím
ten zlom, který sociální demokracie nabrala, který nabrat neměla. Já samozřejmě, jak si uvědomuji, že sociální demokracie je strana, která má obrovskou historii a do našeho jaksi politického spektra patří. A bude v něm chybět, ale na druhou stranu ve chvíli, kdy ta sociální demokracie samozřejmě dostala obrovskou ránu tím Kubiceho blábolem, že jo, když de facto takový drobný půjčík tady mezistranický vznikl a to mám trošku i za zlé naší bisce, že samozřejmě nechrání ty zájmy, které chránit má. Takže tam pochopitelně vidím ty začátky toho úpadku. No a pochopitelně pan Sobotka, který samozřejmě se proslavil druhým nejšílenějším schodkem rozpočtu po Kalouskovi, takže naprosto šílené hospodaření, pan Sobotka, který se proslavil víceméně tím, že figuroval v ukradení nebo víceméně ve funkci ve chvíli, kdy bylo ukradeno České republice OKD a který se víceméně jako premiér proslavil tím jako závěrečnou tečkou minulé vlády tím šíleným takzvaným memorandem o českém litiu, tak já si myslím, že ty karty, které pan Hamáček dostal v ruce, jsou to na to takové plívy, že s tím těžko mu chcou udělat. Jo, že nemyslím si, že pan Hamáček na tom nese vinu. Ta hniloba tam je prostě dlouhodobá a domnívám se, že Česká strana sociálně demokratická si musí najít osobnost, která se ty strany ujme a která zaprvé teda osloví voliče a potom samozřejmě osloví i členy a tu stranu z toho marastu vyvede. Já bych si moc přál bych to sociální demokracii a přál bych to i této zemi, aby to byla osobnost typu pana Foldyny. Já nevím, jestli bude ochoten se toho ujmout a já nevím, jestli členové si ho zvolí, ale zase byla by to nějaká garance toho, že ta strana půjde nějakým směrem, že ty korupční jaksi kliky, které tam jsou a které na tu stranu byly trvalé dlouhodobě navázány, takže budou nějakým způsobem rozbity, přerušeny. Takže asi té straně by taková osobnost pomohla, ale říkám, nevím, jestli si to členové toto vedení budou chtít zvolit a jestli osobnost pana typu pana Foldyny bude ochotna si to vzít na starost. V podstatě by to bylo sebeobětování. Co říkáte, poslední otázka, co se týče těch voleb, co říkáte na to, že se za KSČM tam dostala jediná europoslankyně paní Konečná, která teda na jejíž zvolení byla postavena kandidátka? Protože ta kandidátka byla postavena tak, aby ona byla zvolená a já mám informace zevnitř této strany, že všechny okresní výbory dostali příkaz, aby svým členům doporučili kroužkovat paní Konečnou, aby nedej bože se tam nedostal třeba Jaromír Kohlíček, který tam byl od roku 2004 opakovaně několikrát, anebo jediný člověk ze strany KSČM, který byl natolik slušný, že se písemně omluvil za řádění mladých členů KSČM a kandidátů na čelných místech evropské kandidátky 25. dubna na Václaváku pan Petr Bureš. Takže takhle to bylo ošetřené a mě by zajímalo, co vy, jako, jak to vidíte tady s tím, s touto stranou, protože já si myslím, že už KSČM dávno není levicová strana a dávno to není strana pro lidi a změnila se na klasickou klientelistickou stranu využívajíc pašalíků, které se jim nabízejí držením vlády oligarchy Babiše. No, takhle. Já to nevidím tak kriticky, protože upřímně řečeno, kdyby KSČM nepodržela vládu oligarchy Babiše, kdo by nám tady vládnul? Já si myslím, že všechny varianty, které můžeme nějakým způsobem jaksi propočítávat,
by byly ještě horší. A dokážete si třeba představit, že by oligarcha Babiš byl odkázán na pomoc Kalouska a musel se s ním dohodnout, co by ho to stálo, co bychom za to my občané zaplatili? No. To jsou jako, ono, je to špatně, ale může být ještě hůř. Jo? To tvrdím, když jste se mě před nějakou dobou, když skončily volby, ptal, jak dopadly volby, že dopadly špatně, a jsem říkal, mohly dopadnout daleko hůř. A to samý, tato situace by mohla dopadnout daleko hůř. A jestliže KSČM trošičku drží jaksi tu ruku na tom tepu té vlády, tak je to lépe, než kdyby to právě byl třeba ten Kalousek. A ten by za to chtěl nepochybně víc a chtěl by nepochybně jiné věci, které by pro občana České republiky měly daleko tragičtější dopad. Co se týče toho volebního neúspěchu a potažmo teda úspěchu paní nově zvolené europoslankyně Konečné, tak nezvolení pana Kohlíčka mi velice líto, protože to je velice slušný a velice schopný člověk. Měl jsem tu čest ho poznat právě, když se řešila nějaká zbraňová problematika. Takže tam samozřejmě tato osobnost bude chybět a paní Konečná přece není prostě tak jaksi erudovaná pro tuto oblast. Jinak samozřejmě vnitřní záležitosti KSČM, komu dávají přednost a koho upozadňují, to je jejich věc. Tam bylo potřeba se ptát asi pana doktora Filipa, proč to tak udělali a proč se, co je za tím preferováním paní Konečné. Paní Konečné by bylo potřeba se taky zeptat na to její skandální chování na Václavském náměstí, že jo? To by měla tak nějakým způsobem zdůvodnit, jestli to byla součást nějaké předvolební kampaně, protože cítila, že to je boj o jednoho voliče, a takže prostě nějakým způsobem se snažila prostě upozornit na sebe ke škodě SPD, nebo nevím, jak to bylo myšleno, bylo to každopádně asi nedobré. Ale jinak samozřejmě ta situace KSČM není dobrá a ona není dobrá obecně situace těchto levicových stran v Evropě, protože je doba konjunktury, to znamená ty sociální aspekty, na které vždycky tyto strany hrají, tak ty jsou upozaděny, není vysoká nezaměstnanost, není chudoba, celkem žijeme si nad poměry. Celkem líbilo se mi vyjádření KSČM teďka k rozpočtu, protože pochopitelně ten rozpočet, který se chystá na rok 2020, je šílený jako obvykle, to znamená opět další zadlužení dalších budoucích x generací. A víceméně to vyjádření, které zpochybnilo jaksi přijetí tohoto rozpočtu, je celkem jaksi pro státnické nebo jaksi zájmu České republiky. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Ale říkám, že voliči samozřejmě této straně ubývají, je to především starší generace. Mladá generace je dostatečně debilizována na to, aby si uvědomila, že KSČ je fuj a nevolí se. Tam prostě jakékoliv přemýšlení u těchto mladých lidí o tom, že prostě nějaké srovnávání a tak dále, tam jako ve škole to asi nikdo nenaučí. Takže považuji ten vývoj jako celkem za přirozený, ono celkem to bylo vidět i na parlamentních volbách, bylo to vidět i na senátních volbách, takže uvidíme samozřejmě, jak se k tomu postaví vedení KSČM, ale celkem o moc více čekat nedalo. Byť to hlasování těch zástupců komunistické strany Čech a Moravy v europarlamentu, kteří tam byli doteďka, tam že byla kromě paní Konečné, tam byla pan Maštálka, byl tam pan Ransdorf a právě pan Koháček po jeho smrti, tak bylo vesměs v zájmu občanů České republiky. To hlasování bylo poměrně podobné s hlasováním právě toho poslance za Svobodné, takže ty se zasazovali, samozřejmě prošvihli to hlasování o těch nožích, ale jinak celkem, že by tam hlasovali nějakým způsobem vysloveně proti zájmům České republiky, nebylo. Ještě tam odsouhlasili rezoluci ohledně úrovně demokracie v Polsku, což byla ta rezoluce, která měla víceméně nahlodat tu naši jednotu v rámci V4, tak to jim taky se nepovedlo, a jinak zbytek se jim celkem povedl, takže
To, že tam bude paní poslankyně sama, no, prostě bereme to jako fakt a je potřeba se jako na ty vnitřní záležitosti komunistické strany, je potřeba se ptát funkcionářů komunistické strany. Tomu nerozumím, nejsem člen. Budu se ptát. Jinak paní Konečná, pan Maštálka a k mému velkému údivu i pan Jaromír Kohlíček, protože já jsem si ho nesmírně vážil a vážím, tak všichni tři členové KSČM v Europarlamentu hlasovali pro přijetí toho usnesení o těch afrických občanech, kteří jsou v Evropské unii. Tam se totiž psalo v jedné větě, že se ti, kdo pro to hlasují, zavazují k tomu, nebo doporučuje se, aby členské státy a parlamenty jednotlivých zemí v podstatě umožnili všem přišedším imigrantům z Afriky, aby mohli do jejich zemí vstupovat, v podstatě, aby je legalizovali. Já tu větu tady přesně před sebou nemám napsanou, ale bylo to úplně jasné, že ty, kdo to přijmou, kdo proto hlasují, takže jsou proto, že se sem musí přijímat afričtí migranti. A nesmí se jim nijak ubližovat. Bylo tam asi 28 bodů a stávali z toho vlasy hruzou na hlavě. Ano, pamatuji si na to, já pokud vím, tak pan poslanec Payne za Svobodné také hlasoval proti. Ano, to byl jediný. A byl jediný. Byl jediný, protože pan poslanec, myslím, že Tošenovský byl mimo, tak nehlasoval. A jeden poslanec se zdržel. Myslím, že to byl Zahradil tam nebyl a Tošenovský se zdržel. A pan Payne byl jediný proti. Ale všichni tři komunisti proto zvedli ruce. Je to samozřejmě ostudnost, protože tady vytváříme jakousi nadrasu, jakési nadlidi, kteří mají jiná práva, mají více práv než ty ostatní, což samozřejmě jaksi popírá základy jaksi naší civilizace a našeho evropského práva, že všichni musí mít povinnosti a práva stejná. Takže není možné někoho zvýhodňovat nebo znevýhodňovat na úkor těch jiných. A tady jsou zvýhodňováni ty, kteří mají africký původ. Já si pamatuju, že víceméně se jaksi kolegové moji, kteří mají podobné smýšlení, jako já, ptali, jestli africký původ budou Bůrové, kteří jsou momentálně v genocidě, jsou vražďováni ve velkém počtu. A zda teda země Evropské unie, když toto jaksi schválili, jestli umožní, zatím to udělal pouze pan prezident Putin do Ruské federace, jestli umožní naprosto volný příliv těchto vyhnanců z vlastní země. A víceméně, když měli vzniknout nějaké oficiální dotazy na evropské orgány, tak nevěděli, co jsou to Bůrové. To mi ani neříkejte. To je aspoň je tu úroveň. Jinak, to jsem takovou informaci jsem dostal. Jinak, co se týče Bůrů, tak 30 tisíc, protože jim opravdu tam se jedná o genocidu a povolené vybíjení bílých Bůrů, tak požádali Kanadu, kanadské velvyslanectví o udělení azylu právě s tím, že jim jde o život. A představte si, že Kanaďané jim to právo azylu nepřiznali. Právě proto se obrátili na prezidenta Vladimíra Putina. Tam to šlo bez problému. Takže to je opravdu taky. Jenom proto, že to jsou bílí občané Jihoafrické republiky, tak se na ně kašle, ale kdyby tam byl apartheid, tak to bylo obráceně, tak to já nevím. Ale teď se vás zeptám, pane Skalický, jakým způsobem, když se by přijalo toto usnesení a ti Afričané to vědí, tak jakým způsobem se to může projevit na celkové bezpečnostní situaci především v západní Evropě, ale pak taky u nás? No, pocit té jejich nadřazenosti. Vidíme,
Vidíme to tak, jak se vyvíjí bezpečnostní situace v Jihoafrické republice. Ze země, která měla úroveň bezpečnosti na úrovni jakékoliv jiné evropské země, se stává ta nejnebezpečnější země na světě. Konkrétně zprávy, co mám z Johannesburgu, tam v bezpečnostních službách pracuje 5% práce schopného obyvatelstva nebo vůbec obyvatelstva Johannesburgu. To znamená, tam víceméně ta kriminalita a víceméně ten strach, ten děs, ta ztráta bezpečí si skutečně vyžádala odčerpání kapacit 5% toho obyvatelstva, které se zabývá bezpečnostním servisem, bezpečnostními službami, strážní službou, prací u nejrůznějších policejních složek a tak dále. To znamená, jsou to neuvěřitelné prostředky a stejně samozřejmě ta bezpečnost tam není, jde tam o život, je to jedno z nejnebezpečnějších mest na světě. Takže pochopitelně, že to obyvatelstvo, které není zvyklé žít jaksi životem naší civilizace a žijí v civilizacích jiných, které samozřejmě ten lidský život má jinou hodnotu, je tam jiný hodnotový žebříček, tak pochopitelně ve chvíli, kdy v Evropě tohoto obyvatelstva bude větší množství, anebo kdy bude skoncentrováno na místech, kde vytvoří jakési majoritní ostrůvky, no tak samozřejmě je potřeba, aby každý, kdo chce dělat bezpečnost a té situaci, nebo tomu, co říkám teď, úplně nerozumí, nebo nechce tomu rozumět, tak aby si do toho Johannesburgu tu letenku koupil a 14 dní tam pobýval. A když to náhodou přežije, tak již bude poučen a bude vědět, jak se k této problematice má stavět. Já bych tohleto doporučil vaše slova všem členům Evropské komise, aby tohletu zkušenost udělali, protože jak známo, tak například v severských zemích už ti policejní důstojníci nesmějí hlásit počty třeba znásilnění, protože by ty čísla šly do astronomických výšek a tak to zkrátka nehlásí. A vyústil to asi před půl rokem, kdy policejní prezident Švédska požádal veřejnost o pomoc, protože to policie nemůže sama zvládat. Jsou místa ve velkých švédských městech, Göteborgu, Malmé, kde se policie už do poloviny těchto oblastí ani ozbrojená po zuby neodváží. Takže takhle to vypadá, když se popustí úzda, řekněme, nebo když se vytvoří nad lidé. Lidé, kteří mohou všechno. Takhle, tady je víceméně to vytvoření nad lidí, samozřejmě to naprostá zvrácenost, je to odporné, co se stalo, je to útok na naši civilizaci a na občany Evropy, ale to samozřejmě ten hrozivý dopad nemá. Ten hrozivý dopad skutečně má to, že se jaksi implementuje do české nebo do evropské civilizace, se implementují civilizace jiné, které nejsou s touto naší civilizací kompatibilní. A jestli se budou implementovat tím, že se vytvoří ti nadlidé, nebo se sem jenom pozvou, ono to víceméně vyjde ve finále potom na stejno. Je potřeba, aby spolužili lidé, kteří mají přibližně stejné hodnotové žebříčky. My jsme schopni žít v Německu, Němci jsou schopni žít u nás, i když už víme z roku 1938 let předcházející, že to může mít velice negativní následky a že i to může být velký problém. Ale je to, to soužití tady bylo asi několik set let mezi Němci a Čechy a celkem se nic nedělo. Mohou tady žít Ukrajinci, my můžeme žít na Ukrajině, my můžeme žít v Rusku, i když ten život tam je těžký, Rusové mohou žít u nás. To jsou civilizace, které mají ty hodnotové žebříčky přibližně stejné. Ale ve chvíli, kdy hovoříme o té africké populaci, která je z velké části ještě animistická, to znamená, nemají islám, mají nejrůznější jiná náboženství tohoto typu a samozřejmě neberou to, ty naše hodnoty tak vážně, jak je bereme my, anebo arabské populaci, nebo islámské populaci, ať je to perská nebo turecká, tak pochopitelně ten hodnotový žebříček je tam úplně odlišný a to soužití bude vždy problémové. A další věc,
ty civilizace s tím přibližně stejným hodnotovým žebříčkem, tak mezi sebou nebudou soutěžit o převzetí moci. Zatímco ten odlišný hodnotový žebříček vždycky bude vyvolávat tu soutěž o převzetí moci a to vždycky poteče krev u toho. A co říkáte, máte pravdu, naprostou pravdu. Já se toho taky bojím, protože už to vidíme na případě západní Evropy. Ale pojďme zpátky teď k nám do Česka. Co říkáte tomu, že předseda nějakého toho muslimského bratrstva tady u nás, jak se to jmenuje, nevím, pan Al-Ráví, vznesl oficiální stížnost před volbami evropskými, že v Praze muslimské děti se musí v tramvajích dívat na plakáty Okamury a žádal představenstvo tedy primátora Hřiba, aby tyto plakáty odstranil. Protože děti muslimské mají z toho Okamury, který je nemá rád, strach. Tak co říkáte na tento požadavek toho pana Al-Rávího, je to říkám nějaký těch představitel nějakých muslimů? No, je to ten první zásek v tom střetu o moc. To znamená vznášení těchto požadavků z pozice menšiny, z pozice minority, které samozřejmě jsou naprosto nesmyslné, naprosto neoprávněné, nicméně jsou drzé, ale nicméně to první právě ten zásek a ve chvíli, kdy nějakým způsobem, ať už korupcí, vydíráním nebo blbostí toho, té majority, dojde k vyhovění těmto požadavkům, tak je to odškrtnutý stupínek, odškrtnutý splněný úkol a jdeme dál. To znamená, je to stupeň k tomu převzetí moci, vznášení těchto požadavků, typický prostě vytvoření, generování umělého problému, který se nějakým způsobem, buď se na tom zasekneme a potom tím pádem ten spor bude vždycky v této úrovni nějaké, prostě odstraňte plakát, odstraňte obrázek, odstraňte reklamu z televize, nebo přikažte ženské, ať nosí dlouhý sukně, protože se děti dívají na nohy ženských a to nesmějí a podobné nesmysly. A nebo skutečně ve chvíli se vyhoví a ten plakát toho pana Okamury by se odstranil, tak samozřejmě se posílí sebevědomí té minoritě a přijde s dalším nesmyslným požadavkem. To znamená, a takhle bude stupňovat ty požadavky, až skutečně víceméně si bude nárokovat tu moc. Dobře vysvětleno, děkuju. A teď další dotaz. Jak se zachovat? U nás ten establishment pořád tvrdí, že tady žádní imigranti nejsou, ale obyvatelé České republiky a různých větších měst vidí na vlastní oči jejich enormní nárůst. Dokonce tady existuje ten zelený autobus Flixbus, který ze dvou směrů neustále dováží migranty. Za prvé z Německa a za druhé z Rakouska, protože naši posluchači jak od německé strany, tak i od Českých Budějovic, tak je vídají a říkají, to je jeden autobus za druhým plný těchto arabských nebo černošských mužů a výjimečně dokonce i žen, ani jedno dítě. Tak jakým způsobem by se mohli čeští obyvatelé bránit, protože čím víc jich tady bude, tím víc tady zvykne potenciální nebezpečí trestných činů, to je všeobecně známo po celé Evropě, tak jak by se čeští lidé mohli právě proti tomu bránit, když já tady dal podnět na ministerstvo vnitra, oni mi odpověděli, že si vymýšlím, že nic takového neexistuje. A přitom nám to lidi píšou a já to viděl několikrát na vlastní oči, ty autobusy. Otázka, ty autobusy, ty lidi přivezou a zůstanou ty lidé tady? A kde zůstanou? V Praze. Tady je vozej do Prahy. Praze? Kde v Praze? Na Florenci, na autobusovém nádraží Florence. Vystupují. No dobrý, a tam bydlej. Ne, pak se, tam jdou dál. Pak se objeví děcka, teda většinou dvě mladé dámy, no děti, 18-20 let,
která má 3, 4, někdy i 5 těchto lidí a ta je rozváží na různé adresy, s nimi jdou. A já jsem tadyhle ty skupinky vedené těmi děvčaty osobně několikrát viděl na konečné metra z Ličín, kde chodili na ty autobusy, které tam odtamtud se rozváží do okolí. A ty černoši, které tam takhle vozili, se potom objevili třeba i například na Kladně tady, kde jsou ty ubytovny a tam jsou ubytovaní. A chodí už tady veřejně po městě. Tak takhle ono to chodí, pane Skalický. Upřímně, samozřejmě na tohleto by mělo být jaksi možnost se zeptat odboru azylové a migrační politiky ministerstva vnitra, protože jsou povinni podle 106 svobodnému rádiu nebo komukoliv jinému tyto údaje poskytnout. To znamená, jakým způsobem sem přichází migrantů. Já bych si dokázal představit, že sem přijdou migranti přes víceméně neexistující hranice, ať už z Rakouska nebo z Německa, kteří pobírají poměrně štědré německé nebo rakouské dávky a jdou si sem ať už povyrazit, něco nakoupit, dělat nějakou neplechu, páchat nějakou trestnou činnost, popřípadě za prostitutkami, to už je jedno, jo, ale samozřejmě dokážu si představit, že prostě ty migranti, kteří jsou registrováni v těchto státech, využijí toho šengenského prostoru a do České republiky zavítají. Ale kdyby měli být umisťováni trvale na území České republiky, tak odbor azylové a migrační politiky ministerstva vnitra by to měl vědět a měl by být povinen na dotaz vám odpovědět, kolik jakých migrantů z jakých zemí je v České republice umístěno. Já se nedomnívám, že vysloveně ilegální migrant jako by byl rozvážen, tyto děvčata mohou fungovat třeba jako prostitutky ve vztahu k těm pobíračům dávek z Německa nebo z Rakouska a mohou jim poskytovat třeba sexuální služby, že jim odčerpají část těch dávek nebo něco podobného. Já spekuluji samozřejmě, jo, ale nedomnívám se, že by ilegální migranti byli tímto způsobem distribuováni do České republiky bez vědomí ministerstva vnitra. A pochybuju, že ministerstvo vnitra by na tuto práci najalo dívky, o kterých hovoříte. Takže trošičku mi to nesedí a chtělo by to skutečně vznést oficiální dotaz na ten odbor azylové a migrační politiky ministerstva vnitra, jakže to teda je. Asi to tak děláme, protože to vidím i já na vlastní oči a navíc posluchačky, které pracují na letišti Ruzyně, tak víme o tom, že už za ministra Chovance se tam stavěla nějaké zařízení pro azylanty ubytovací poblíž Ruzyně a pracovnice, které tam pracují jako nějaké úřednice na směny, tak tvrdí, že mnoho letadel přijíždí v noci a jsou tam jenom černí a arabští migranti, nebo občané, nebo lidi, a jsou odváděni k nějakým autobusům a odváženi mimo normální pro veřejnost ty tranzity, jak tam chodí. Takže na to se budu muset ptát taky a tohleto jsem dostal několikrát už mailem od několika pracovnic letiště, které tam pracují v těch nižších funkcích, že to v době té noční tam vidějí. V den to nepřistává. Chtělo by to asi fotografii, samozřejmě, každý máme. To já jsem říkal na mobilu, taky. Na mobilu fotoaparát. Takže nějakým způsobem filmovou sekvenci, fotografii a dotaz právě tomu odboru azylové migrační politiky, jakže to teda s ním je, ale upřímně řečeno, kdyby tady bylo několik tisíc těchto migrantů, tak by byly vidět podstatně víc a upřímně řečeno, Česká republika by byla podstatně méně bezpečná, podle mého názoru. Ono by se to na té bezpečnosti již projevilo a to zatím nevidíme. Ale vidíme. Nakladně tady před 10 lety, 8 lety,
tak že tady byli cikáni, to bylo normální, to je jasný, Kladno bylo plný cikánů. Ale v posledních dvou letech se stále častěji a častěji objevují černé rodiny tady. Černoši rodiny, to znamená, že to nejsou turisti, že se objevují opakovaně, jsou agresivní v těch nákupních centrech, tam je takové centrál, se to jmenuje, tam je to takové něco jako Metropole na Zličíně a tam jsou ti, především ty černošské děti jsou velice agresivní, ale oni jsou agresivní i ti dospělí a je jich tam čím dál tím víc. Přitom, jak říkám, před takovými 8-7 lety jste tady na Černocha nenarazil. A teď jo, a dost často. I s dětmi. Takhle, řada, abychom se nedivili, řada těch černých občanů mohou mít třeba americké pasy. Jo, je tady řada Černochů, kteří třeba ze Spojených států nebo z Británie učí anglický jazyk. A samozřejmě nejsou to imigranti z Afriky, ale jsou to dobře situovaní lidé ze Spojených států. Takže je potřeba skutečně se toho vnitra zeptat, protože samozřejmě to, že je někdo černý, neznamená, že je Afričan, ale může to být Brit, který tady nějakým způsobem má právo pobývat třeba, protože v rámci ještě Británie je v Evropské unii, to znamená, černý Brit má právo prostě sem přiletět a bydlet tady a pochopitelně, že nám přijde podivné, že je černý, ale prostě je to Brit a ta pravidla platí. To znamená, říkám, je to vznes teda na ten dotaz, na tu migraci z těch afrických zemí nebo na tu ilegální migraci, na azylové řízení a potom pochopitelně ten pobyt toho cizince, který byť má odlišnou barvu pleti, nicméně tady má právo pobývat, no tak samozřejmě o tom vnitro ani nemusí vědět, protože pochopitelně on sem přiletí, on si najme byt a v rámci pravidel, která platí pro všechny občany Evropské unie, prostě tady je. To je možné taky, ale že jich tady je strašně moc, to se divím. Pane Skalický, máme po 8 hodině, dáme si do 8:45 přestávku a po 8:45 budeme pokračovat, ano? Já vám děkuji, budu se těšit. Já taky. Je po přestávce a já volám pana Jara Skalického, slyšíme se? Ano, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, pane Skalický. A začneme s otázkama, co nám posílali posluchači. Jinak, pardon, samozřejmě můžete i volat na telefon 731 720 756. Takže já vemu otázku, kterou tady mám. Sice to je před 19., ale můžu se zeptat vás také. Dobrý večer, pane Vladimíre Kapale. Co říkáte na vypuštění nových raket Elona Muska? S pozdravem Max. Tak já to předám vám, pane Skalický, protože jsme to taky četli, že Elon Musk... To narazil pan kolega pravděpodobně na kauzu Huawei. Protože když půjdete na stránky jaksi americké vlády, tak v zakázkách, které jsou tam přikletnuté, najdete zakázku na vypuštění 5000 satelitů, který zajistí nové pokrytí zeměkoule internetovým signálem. A domnívám se, že toto má s tím souvislost, buď už se jedná o nějaké zkušební věci, nebo už se jedná o naplňování této zakázky. A samozřejmě z toho plyne celá kauza Huawei, že je potřeba odstranit tomuto projektu veškerou konkurenci. A když budete sledovat zahraniční informace k tomuto projektu, tak samozřejmě celkem lékařská obec je z části samozřejmě zděšena, protože neví, co toto poměrně významné nové pokrytí udělá s vlivem na lidský organismus. To je jedna věc. A druhá věc, bude k dispozici takové pokrytí signálem, které zatím asi my nedokážeme úplně vyhodnotit, jaké důsledky pro naši svobodu a pro kontrolu našeho pohybu a našich činností to bude vůbec mít. Takže
Ano, skutečně na stránkách americké vlády se dočtete o tom, že je připravováno vypuštění 5000 satelitů, tuto zakázku dostal pan Musk a těch 5000 satelitů má zajišťovat právě pokrytí právě tímto signálem 5G. Tak, telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, to jsem já, pane Vladimír, už počkej telefonu a já jsem chtěl zareagovat na to, že já tady dost často do Brna a těch migrantů už tady nemáme strašně moc. Dokonce jezdil aj přes den Vítábek a těch nábytek. A můžu říct, že ty holky, co vám poslali ty e-maily z toho letiště, měli pravdu, protože ty tam čekali autobusy a rozváželi je na Severní Moravu. Takže opravdu těch imigrantů je tady opravdu hodně. A já jsem byl sám svědkem toho, když z Flixbusu vystupovali dva, tři, když jsem šel na návštěvu do nemocnice, kde jsem nastupoval na 49, kde je naproti vrátku zastav a i Flixbusu a vystupovali dva, tři, až tři a nikdo nevěděl, co tady budou dělat, co jsou zač a odkud přichází, nebo tak. Jo? Takže opravdu mě velice pobavilo to, že opravdu, kdyby to byli američtí učitelé angličtiny, tak rozhodně nebudou chodit v hijabu a burkách. Takže to je hezký večer vám oběma ve studiu a všichni tak svobodného rádia. Děkuju. Dneska pesky rozuměl jste? Rozuměl jsem. Proto říkám, je potřeba vznést ten dotaz oficiálně na ministerstvo vnitra, kdo to je, co to je. Samozřejmě ty lidi tady můžou mít nějakého důvodu ilegální pobyty a můžou to být samozřejmě i ilegální migranti, kteří jsou tady bez vědomí úřadů. Opravdu nevím, já říkám, já jezdím po republice poměrně významně a tyto lidi potkávám zejména v okolí Teplic, kde víme, že pan starosta trošičku nezlát, nebo trošičku víc nezlát, ale tam jsou víceméně v režimu dvou, tam jsou v režimu turistů a pak jsou tam v režimu majitelů. Majitelů nejrůznějších SROček, akciovek a podobných věcí, který si tam samozřejmě kupují majetky a nějakým způsobem tam prostě si zakládají tu svoji jaksi muslimskou obec, ale co se týče třeba, když jedu do Brna, tak samozřejmě se mi nepodařilo tyto osoby ještě potkat, ale já může to být, že málo jezdím, nevím. Je potřeba vznést dotaz, ale říkám, když potkávám lidi v hijábech nebo něco podobného, tak jsou to Teplice a okolí. No, tam se říká, že Teplice je malý Katar. Ano, ale tam jsou ve dvou rolích. Zaprvé samozřejmě v roli hostů lázní, to znamená turistů, a potom v roli těch majitelů. Kde upřímně řečeno, říkám, je to velice nezvládnutá situace a je to poměrně nebezpečná situace, kdy přes prostřednictvím právnických osob se tady dostávají k poměrně významnému majetku a bude velký problém to nějakým způsobem řešit, až to přeroste nějaké meze. To znamená, ve chvíli právě, kdy si tam budou nárokovat nějaká práva na úkor občanů České republiky, na úkor práv občanů České republiky, která samozřejmě jsou garantovaná zákonem, jako je třeba rovnost pohlaví a podobné věci, nebo nejrůznější naše svobody, na které jsme zvyklí, tak samozřejmě tam dojde ke střetu a může to být velice nepříjemné. Tak a teď vám řeknu konkrétní věc, kterou mi napsala na mail naše posluchačka. Ona nám napsala, že je velmi slabozraká a má vycvičeného vodícího zlatého retrievera psa. Dostala poukaz na lázně, nějaký problémy další měla, do Teplic a normálně podle našich předpisů tyto lidé, kteří mají přiznaného vodícího psa, si ho můžou do takových zařízení vzít. Ona bez něj nemůže existovat. A tam se právě v Teplicích proti ní v tom lázeňském domě zvedla taková vlna odporu právě u těch ohidžábovaných a burkových ženských, těch arabek a i jejich manželů, kteří byli daleko agresivnější a řvali tam na ten personál, že tato česká mladá žena, který je asi 38 a 20 říkala, takže jí bylo doporučeno,
že jí dají nějaké odstupné a aby z těch lázní s tím vodícím psem odjela. A to je už je přesně to, kde oni si nárokují na to, aby ovlivňovali život nás, domorodců Čechů. No, ale hlavně právě oni uzurpují právo, které ten člověk má zákonem nebo nějakým podzákonným předpisem přiznáno, to znamená právo slabozrakého nebo vodícího psa, tak chtějí víceméně toho našeho občana o to jeho právo připravit ve vztahu k nějakému svému hodnotovému žebříčku. A to je věc, kde by naše úřady pochopitelně měly být velmi striktní a za těchto okolností by měly nějakým způsobem řešit tu situaci tak, že by halt ti hosté, kteří chtějí to právo někomu uzurpovat, byli vykázáni sami, nikoliv ten host, který postupuje podle zákona. Ale říkám, je to hrubě nezvládnutá situace v Teplicích, která se nám určitě těžce vymstí. Ano, určitě těžce vymstí. Samozřejmě, oni ti Arabové, tam jsou bohatí, tak platí. Tohle to byla chudá česká holka. No, hlavně takže tam je problém, že se stávají vlastníky. Ano. Se stávají vlastníky nemovitých majetků a to právo vlastnické jim bude svědčit. To znamená, víceméně bylo by potřeba, aby skutečně naše vládní garnitura, krajská vedoucí garnitura a podobné věci, aby je ujišťovali, že tady budou vlastníky pouze do té doby, dokud budou stoprocentně respektovat české zákony. Veškeré poruší tento zákon, tak by samozřejmě měly být cesty, jak z toho vlastnictví vyvázat. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer. Já, pane Kapale, zájem vašeho hosta. Já mám teď čerstvou záležitost do tom Albertu a vycházel to, co on bylo za 10 8, čili včas. Přišel jsem tam a chtěl jsem nakupovat, ale tady vchod byl zavřený, tak jsem šel tím druhým a tam už tam nečekali dva mladí, který po mně vyjeli, co tam vůbec dělám, jo. Tak já říkám, ještě jdu včas. Jeden z nich říká 2 minuty, jo. Říkám, to mě stačí, ale podíval jsem se na počítač, tam bylo 57 a byl určitě nastaven o trochu zdíle. To už je jedný, když jsem tady zaplatit a ten po mně věl prostě, jako co si to dovolí a to je, říkám, jako co si to dovolí, je on prostě, jo, a ona mě, že mu týká, přitom celou dobu jsem mu týkal a prostě jak po mně je, já říkám, kdybyste pro euro udělal co? Já říkám, kdyby byla jiná doba, tak takový, jako vy budete vidět. A on šel znova po mně, pak si uvědomím, že fyzicky asi jsem na to lepší, tak nakonec ustoupil. Ale říkám, opravdu, ještě mu to říkám, vám ve škole vygumovali mozek. Prostě, rozumíte, neúcta, drzost, prostota a tak dále. Jinak volá Luboš, takže děkuji za odpověď. Ano, pan Skalický odpoví. Odpovím. Souhlasím s panem posluchačem s tím, že skutečně debilizace mladé generace běží poměrně velice úspěšně. Konec konců i ty eurovolby tomu nějakým způsobem jaksi svědčí, že to tak je. Jak dopadly eurovolby v Praze, už jsem zmínil pana europoslance Niedermayera, pravděpodobně získal hlasy mladé generace, která si nepamatuje, že bankovní rada České národní banky v letech 97 a 98 zašmělila 51 tun českého zlata za jakési pseudodluhopisy do Německa, to znamená upřímně řečeno, a ta cena toho zlata byla $300 za unci, současná cena je $1200 za unci, takže pochopitelně takovýhle obchod víceméně bych očekával, kdyby na Pražském hradě seděl Reinhard Heydrich, bohužel v té době tam seděl Václav Havel, a nicméně tomu obchodu prostě České národní bance nikdo nezabránil, členem bankovní rady byl Luděk Niedermayer a je pod tím podepsán prostě, nikdo mu to neodpáče, pan Stanislav Motl o tom natočil reportáž, napsal knížku, ale přesto tenhle ten člověk je prostě zvolen
a získává preferenční hlasy do Europarlamentu. A věřím, že právě na tom má podíl ta mladá generace, která samozřejmě je ve škole debilizována. Tyto události samozřejmě se ve škole velice úmyslně neprobírají. Nevysvětlují se ty moderní dějiny a to, co se tady stalo proti zájmům českých občanů a jaké zločiny tady byly spáchány na českém lidu. A pochopitelně potom z toho vyplývá i ta arogance. Tak je to tak. Stište si prosím rádio, máme další telefonát a můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás, pana Skalického a posluchače Svobodného rádia Václav z Plzně. Já jsem jenom tak chtěl podotknout té krátkosti, že vlastně už požehnání k těm Teplicům dal i ústavní soud. Jo. Vlastně s tou Ostravou, že vlastně si tam můžou dělat, co chtí. Že hoteliér nebo někdo takový má právo vyhodit koukoliv, třeba slabozrakýho, ze psem, cokoliv, jakkoliv, jak rozhodne. Děkuji, hezký večer, naschledanou. Naschledanou, ano, má, pan Václav má na mysli toho hoteliéra, který nutil ruské hosty, aby podepsali prohlášení, že nesouhlasí s anexí Krymu. Jinak, že je neubytuje. No. A ústavní soud mu to posvětil. Je to, opravdu je to do nebe volající sprostota ústavního soudu. Je samozřejmě, že já osobně se s tímto rozhodnutím ústavního soudu nestotožňuji, nicméně je to ústavní soud, musíme něj respektovat, ale na druhou stranu tady se otevírá prostor zaprvé k tomu, aby na základě tohoto rozhodnutí ústavního soudu se domáhli náhrady škod ti, kteří byli postiženi třeba za to, že neubytovali Romy, znevýhodnili v uvozovkách nějakou jinou sociální skupinu nebo něco podobného a dostali za to pokuty, byli popotahováni paní Šabatovou nebo něco podobného, tak samozřejmě je potřeba, aby tito postižení toto rozhodnutí ústavního soudu vytáhli a domáhali se nějakých satisfakcí a samozřejmě to i do budoucna víceméně nastavení pravidel, že prostě obchodník nebo podnikatel může poskytovat služby pouze tomu, komu chce a nemusí všem. A prostě tak to je, tak to bereme. To znamená, když mi zelinář bude chtít prodat jabka, může, když nebude chtít prodat, mi řekne, že u něj kupovat nemáme, já si musím koupit jinde. Beru to na vědomí a nikdo za to nemůže být postižen. A samozřejmě ve chvíli, kdyby se toto právo neposkytnout služby z důvodu politického přesvědčení nebo z důvodu rasového nebo etnického nebo někoho podobného, kdyby bylo bráno selektivně, to znamená pouze na ruské turisty, no tak samozřejmě potom by to bylo víceméně jako signál rozpadu práva v České republice a to snad ani ústavní soud nemůže připustit. Tak vydržte, prosím, Pepo ze severu, abych byl spravedlivý, musím brát taky SMSky. Teď je mu SMSku, pak vemu telefon. Dobrý večer, pane Kapale. Naše malá prd vesnička, cirka 100 lidí, vyhrála SPD, neuvěřitelné. Nečekala jsem to, je to u nás tady ve vesnici už jen o mladých. Překvapili a smekám, píše Jana, ale dodává. Ještě dobrý večer vám oběma. V případě Niedermayera a Šojdrové nemohlo se jednat o manipulaci, nebo je ta Praha opravdu tak silná? Hezký večer, Jana z Pardubic. Já si myslím, že manipulace asi ne. Asi ještě jsme nedošli tak daleko u nás, že by byly vysloveně volební podvody, ale ta debilizace těch lidí v té Praze je skutečně značná. Teď konec konců vidíte ten milionový chlívek, ty protibabišovské aktivity, je tam poměrně velká účast a samozřejmě většinou mladých lidí, kteří jsou debilizováni. Já mezi těmi mladými mám nějaké známé, nějaké i děti mých přátel a podobné věci. A byl jsem třeba také osloven, zda se účastním té skandalizace pana Babiše, tak jsem se samozřejmě ptal, proč bych se toho měl účastnit. No, protože Babiš a protože Benešová a tak dále. A dokonce jeden člověk, který studuje práva, mi začal vysvětlovat něco o nezávislé justici a takže samozřejmě jsem se ho začal ptát na trestní zákon a trestní řád
Cože by ta Benešová teda měla dělat ve věci toho Babiše, jako budoucí právník mi nedokázal odpovědět, prostě koktal nějaké nesmysly a zjistil, že je úplně vedle. Jo? To znamená, víceméně ti mladí lidé jsou tak debilizovaní, že oni ve škole čerpají znalosti z oblasti trestního práva, vědí, že možnosti paní Benešové zasáhnout jako ministryně spravedlnosti do kauzy pana Babiše jsou prakticky nulové. A samozřejmě za současné situace, kde se všechny hovory pomalu si lidi nahrávají a dělají videa a podobné věci, tak samozřejmě asi nedovolí nikomu pod stolem cokoliv říkat, to je to snad i debil chápe. Takže pochopitelně ta souvislost mezi kauzou pana Babiše a jmenováním paní Benešové tam není, to musí jako profesionál budoucí vědět, ale přesto je plán, že na toto vědomosti, ze který skládá zkoušky na vysoké škole, zapomene a jde dělat virvál na náměstí. To je první samozřejmě jaksi důkaz toho, že ta osobnost těch lidí díky té debilizaci se rozpadá a jako stává se nekonzistentní. To znamená, on někde má nějakou informaci zakódovanou, ví, že to tak je, ale přesto uvěří nějaké debilizační kampani a jde dělat ostudu. Další samozřejmě z mladých lidí, kteří, nebo z mladších než jsem já, jsou samozřejmě podnikatelé, kteří mi říkají podělat virvál proti Babišovi, on mě štve, protože já nemůžu dělat podvody, on zaved EET. No tak to je samozřejmě poněkud podlé a nedůstojné. A další věc, ujišťují tyto podnikatele v uvozovkách, kteří samozřejmě protestují proti panu Babišovi naprosto zástupným důvodem ve věci Čapího hnízda, jenom protože se jim nelíbí EET, taky ujišťují, že jakákoliv jiná vládní garnitura, která po panu Babišovi nastoupí, tak to EET nezruší, protože je to zdroj příjmů a ty se příjmy budou potřebovat. To znamená, jakmile to EET jednou zavedeno, tak zavedeno zůstane bez ohledu na pana Babiše a nemá cenu dělat jakýkoliv virvál. Takže tohle je samozřejmě ten výsledek právě té debilizace i ta určitá schizofrenie mezi tou mladou generací, že prostě on ví, že ta paní Benešová za prvé nic špatného neudělala, neví vůbec nic, že by někde vzala úplatek nebo něco dělala něco nezákonného, ale on samozřejmě, protože je debilizován nějakým tím minářem, nebo jak se jmenuje, tak tam jde dělat virvál. A přestože ze své odbornosti budoucího právníka ví, že skutečně o žádnou nezávislost justice v té skandalizaci pana Babiše nejde. No, je to tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Zdravím vážený pane Kapele. Zdravím váženého pana Skalického. A chci se zeptat spíš, ne otázka, ale na můj názor můžete klidně oba. Pan generál Blažko, podle mého názoru, ten jeho úspěch je důkazem toho, jak českému národu chybí základní vojenská služba. To je můj názor a chtěl bych slyšet váš názor na to, jestli s tím souhlasíte nebo ne. Dobře, tak pane Skalický, prosím. Takhle, dvouletá základní vojenská služba je asi moc v současné době, ale základní vojenská služba v rozsahu 3-5 měsíců by asi nějakou formou existovat měla. A byla zrušena víceméně ze dvou důvodů, nebo z několika důvodů. Nejsou dva hlavní, ale samozřejmě jsou tam i vedlejší. Samozřejmě, že mladé generaci, zejména mladým mužům, se nelíbí jít na vojnu a podřizovat se nějakému režimu a ještě ztrácet výdělek. Takže pochopitelně ta mladá generace to zrušení základní vojenské služby vítá. Ale pochopitelně zaplatí za to tím, že se nenaučí základní vojenské dovednosti nebo základní dovednosti, které potřebuje pro obranu státu a i svoji vlastní. Nenaučí se zacházet ze zbraní, nezíská nějaké základní vojenské vzdělání. Tomu státu, který samozřejmě to nemyslí s těmi lidmi úplně dobře, tomu segmentu státu, který to nemyslí s těmi lidmi tak úplně dobře, tak tomu to vyhovuje taky. Protože pochopitelně většina populace neumí zacházet ze zbraní, nemá základní vojenské znalosti, to znamená, není schopná se v případě toho, že ta státní moc se utrhne z řetězu a začne ty lidi tady nějakým způsobem tvrdě terorizovat, není schopná se ta populace
této zvůli postavit. To znamená, ono to víceméně vyhovuje všem a v konečném důsledku na to doplatí ten občan, že to nebude umět, a samozřejmě na to doplatí i v té fázi, že to neumí tím, že ta případně utržená státní moc řetězu již bude počítat s tím, že ten občan to neumí, to znamená dovolí si vůči němu víc. A samozřejmě, co se týče plodů propagandy, tak klasicky ta stupidní protiruská propaganda, která je mainstreamu s tím, jak Rusko nás ohrožuje, jak nás chce okupovat a jak chce okupovat celý svět, tak pochopitelně ty základní vojenské znalosti, které by dali tomu člověku ty základní poznatky jaksi z vojenství, to znamená, že jestliže chci okupovat nějaké území, musím na to mít lidi, musím, jestliže chci vést nějakou agresivní válku a chci na někoho útočit, musím mít převahu, a ty vojenské poučky jednoznačně říkají, jakou převahu musí mít, jak musí mít zajištěnou logistiku k tomu a tak dále, tak ve chvíli, kdyby tito lidé měli tyto základní jaksi znalosti z vojenství, které samozřejmě se přednáší každému vojákovi, každému frajtrovi, tak ta protiruská propaganda by samozřejmě zbankrotovala, protože pochopitelně by všichni věděli, že to je naprostý nesmysl a že Ruská federace se svými 150 miliony obyvatel a se svým HDP a se svojí logistikou a se svojí armádou není schopná vést agresivní válku s cílem obsadit jakýkoliv stát NATO. Teoreticky by mohli obsadit pobaltské země za cenu ovšem války, kterou by museli nějakým způsobem nevyhrát. To znamená, že nikdo takovou válku nerozpoutá. A pochopitelně proto se to hodí a proto samozřejmě ta vojenská služba není a neuvažuje se o jejím zavedení, protože by lidé museli dostávat tyto znalosti, ať už teda teoretické nebo praktické, a to se prostě nehodí. Tak protože se ptal na oba názor, tak já souhlasím. Naprosto souhlasím s panem Skalickým s vámi, že bych si představoval, že by byla nutná ta základní vojenská služba po dobu 2-3 měsíců toho přijímače, toho základního výcviku, ale ty 2 roky, že je dlouho. A co se týče té otázky, že pan generál Baško uspěl především proto, že ty lidi nebyli na vojně ti mladí a že si váží takhle vysokých důstojníků, tak to si nemyslím. Já si myslím, že pan generál Blaško byl zvolen i z 8. místa díky preferenčním hlasům právě proto, že přesvědčil většinu voličů, že to je čestný, rovný chlap, že ví, co to je věrnost, co to je přísaha, a že předpoklad u pana generála je, že by nikdy Českou republiku nezradil. Tak to si myslím já, že byl hlavní důvod, proč se z 8. místa dostal až na čelo kandidátky, protože ty volby, co se týče SPD, vyhrál. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Tak, ano. No, dobře. Pane Skalický, prosím vás, je možné, že naše vládní garnitura, respektive ministerstvo vnitra, rozdává víza utajeně? Ano, pro cizí příslušníky. Nikde to samozřejmě neprezentuje a to se vlastně nějak proslýchá o panu Hamáčkovi. To znamená, že z nelegálních migrantů dělají legální, také se sem mohou vozit už legalizovaní z Evropské unie. Zabýváte se bezpečností? Jaký na to máte, prosím, pane Skalický, názor? A pak jestli byste to případně mohl nějak dozjistit. Děkuji, to je všechno. Budu poslouchat, no, hezký večer. Já děkuju za tento dotaz. Je to skutečně o tom, že je potřeba vznést dotaz na ministerstvo vnitra ohledně cizinců pobývajících na území České republiky. Samozřejmě to ministerstvo vnitra řekne, že nelegální migranty bude mít ve svých azylových zařízeních, kde by měly být nějakým způsobem pod kontrolou. Mimo azylová zařízení by měly být ti, kteří si požádali o azyl, kolik je žadatelů, v kolika žádostech bylo již rozhodnuto nebo bude rozhodnuto. A samozřejmě, kolik je zde cizinců, kteří nejsou občany Evropské unie, nicméně mají legalizovaný pobyt v jiné zemi Evropské unie, to by také ministerstvo vnitra mělo vědět. Co se týče, kdyby pan ministr Hamáček rozdával víza utajeně,
Tak já věřím, že je taková politická situace, že se to se skandálem provalí v horizontu několika měsíců a že by to dlouho nevydrželo. Na druhou stranu, pane Skalický, máme tady v rozpočtu na letošní rok, já mám dojem, že to je asi 1,5 miliardy, ale prosím vás, teď jsme se o tom bavili už před rokem, takže si to přesně nepamatuju, ale dost vysokou částku na takzvanou integraci migrantů. Pokud by se tady žádná taková činnost nedělala, tak na co by ty peníze ze státního rozpočtu na to chodily? Takže něco takového jestli se tady jsou děje. Určeny pro neziskové organizace, tak ty neziskové organizace si ty peníze stačí rozkrást mezi sebou. Nebo, pardon, abych byl korektní, spotřebovat mezi sebou. Ano, spotřebovat mezi sebou, tak to asi je. Jako, já si myslím, že 1,5 miliardy to může být péče o jednoho migranta klidně, jo, ve finále. Takže, ale samozřejmě několik set pracovníků to může velice dobře živit. Takže, to je potřeba se ptát toho ministerstva vnitra a zjistit, jaká tam je situace. Já samozřejmě nějaké dotazy vznesu také. Protože jestliže máme v pořád poslední informace, je, že máme 12 legálních migrantů, tak sakra 1,5 miliardy na 12 migrantů, to by nás stály hezký peníze, že jo? To by bylo pomalu tolik, kolik bychom museli platit, jak na nás chtěla Evropská unie za nepřijatého migranta 250 tisíc euro pokutu. No a pozor, to je stále ve hře. To je stále ve hře, tam samozřejmě tyhle ty buzerace, to ponižování a okrádání států, kteří ty vetřelce nechtějí, tak já si myslím, že ten proces byl pozastaven teďka před evropskými volbami, když hrozili, aby se nejitřily emoce a samozřejmě se nepomáhalo stranám, jako je SPD. A teďka po volbách uvidíme, jak to víceméně, jak se zkonstituje Evropská komise, ale vidím to podle výsledků voleb špatně, protože pochopitelně ty vlastenecké síly sice posílily, nicméně na to, aby reformovali Evropskou unii, sílu nemají. Tak se obávám, že zase s něčím na nás vyrukují. Ano, no, až o tom Viktor Orbán prohlásil, že jim žádná Evropská komise nebude Maďarům nařizovat, koho si mají vzít a kolik si jich mají vzít. A pokud by tam dali nějaké takové šílené sankce, takže to prostě nezaplatí, i kdyby je měli vyloučit z Evropské unie. A já si myslím, že to je správný postoj. To je jediný možný postoj. To je jediný možný postoj. Samozřejmě otázka je, že Viktor Orbán se dokázal vyrovnat s tou pátou kolonou, kterou tam měl v podobě těch paralelních struktur vládnutí, těch sorošovských lumpů. A my bohužel ty sorošovské lumpy tady furt máme a furt víceméně jsou provazovány s těmi našimi legálními vládními strukturami, jak už jste zmínil třeba ty europoslankyně, nebo třeba já za znovu zmiňuji Niedermayera, který je aktivní v tom Open Society Fund Sorosovým, takže to riziko u nás je daleko větší a je to ta situace daleko nebezpečnější, protože my jsme se nevyrovnali s tou pátou kolonou. Protože my tady máme víc těch kolaborantských zrádců, než mají na Maďarsku a ti nepustí na program jednání sněmovny vůbec nic, co by se týkalo eventuálního nejenom zákazu, ale omezení finančních toků ze státního rozpočtu na ty různé neziskovky. To mi o to Okamura navrhovali SPD několikrát, ale ta koalice ANO, ČSSD a KSČM vždycky byla proti tomu, aby to vůbec bylo na programu jednání sněmovny. To je velký problém a bohužel o tom bude muset rozhodnout volič v parlamentních volbách, komu to hodí, protože bez změny vládní garnitury se tohoto obrovského bezpečnostního rizika pro Českou republiku nezbavíme. Já si myslím, že členství v Evropské unii a tato pátá kolona jsou největšími bezpečnostními riziky pro Českou republiku a pro naše občany. Já vám za ta slova děkuju, protože já to prohlašuju od samotného počátku,
když jsem dělal přednášky, co nám Evropská unie dá, co nám vezme, tak jsem varoval, a to jsem zdaleka nevěděl, toho, tu hrůzu, všechno, co na nás chystají, ale říkal jsem, prosím vás, jakmile vlezeme do dalšího chomoutu, jako bylo RVHP, nic dobrého to pro nás nebude znamenat. A takže já jsem byl proti Evropské unii od samého začátku. Ale mám tady teďka SMSku. Zdravím vás, pane Kapale, i vašeho hosta. Bezesporu 50% úspěchu na volbách má Svobodné rádio. Tak, jak to umíte vysvětlit vy, to neumí ani pan Okamura. Zdravím vás, Milan ze Sankt Petersburgu. Tak děkuju, pane Milane. No, hlavně musíme poděkovat všem voličům, kteří se zachovali jaksi odpovědně k sobě i ke své zemi. Já říkám, jsem velmi rád z volby pana generála, protože to je skutečně garant slušnosti a garant vlastenectví. A to, že se ho samozřejmě darebáci bojí, to konec konců si můžeme přečíst už dneska na internetu, kdy ta největší mediální žumpa má různý ty manipulační servery, který se sami jmenují manipulátoři, už spustili dehonestační kampání vůči panu generálovi. Já si myslím, že mu to příliš vadit nebude, protože to je člověk, který přežil horší věci, ale už spustili dehonestační kampaň, aby ho nějakým způsobem špinili, a už je tam označován jako proruský a já nevím, co všechno, které dezinformátor a podobné šílenosti, co si vůči němu dovolují. Takže zaplať vám, bojí se ho a to je dobře. Věřím, že mají čeho se bát. Přesně tak. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, můžete hovořit. Tak telefon je zapnutý, nikdo se neozývá, tak ho vypínám. Tak teď si v člověk zavolá, pak nehovoří. No. Nebo to vypadne. Ne, nevypadlo to, normálně to tam bylo, slyšel jsem tam nějaké zvuky a nemluvilo se. Yes. Oni to taky někdy dělají schválně, trolové. Dobrý večer, pane Kapale. V sobotu 25.5. v podvečer došlo v metru před stanicí náměstí Republiky k fyzickému napadení pana Ladislava Jakla dvěma muži za to, že kandidoval za SPD. Hezký večer, píše Zuzana. Tak to je síla, paní Zuzano, to jsem nevěděl, já musím panu Jaklovi se na to zeptat. Pane Skalický, co tomu říkáte? Já si pana Jakla velmi vážím, znám ho, doufám, že samozřejmě učinil oznámení na policii České republiky, doufám, že uvedl, že fyzické napadení bylo s politickým motivem, to znamená pro přesvědčení, kde to jak si zvyšuje nebezpečnost toho nebo závažnost toho skutku, a že pachatelé budou dopadeni a samozřejmě budou za tento politický útok potrestáni soudem. Tak on zaprvé kandidoval do Senátu neúspěšně za SPD, ale jako kandidát SPD uspěl a je v radě pro vysílání České televize. Svého času, když jsem byl jaksi v jedné straně, tak my jsme ho měli jako kandidáta na pana prezidenta republiky, scháněli jsme mu podpisy, ale nebyli jsme úspěšní. Pan Jakl tady u nás byl před volbami do Senátu a musím říct si, že po tom vysílání, které končí v 21 hodin, tak jsme tady do 2 hodin seděli v nádherném rozhovoru. Opravdu. Je to velmi vzdělaný člověk. Ano, ano. A příjemný. Budu ho se muset pozvat a popovídám si o tom. Tak další SMSka. K té viditelnosti migrantů si dovolím dodat, že například Teplice jsou dosti infiltrované. To je patrno na ulicích, že už i jinak profláknutá televize Seznam produkuje dokumentární sérii o množství migrantů v Praze, kdy mají naprosto ovládnutou distribuci drog, prostituci a další formy organizovaného zločinu,
kdy Václavák působí jako nebezpečné čtvrtí město zločinu. I u nás v Pardubicích jich zjevně přibývá. Působí to vše jako víc než těch asi 12 oficiálních kousků, píše Jirka z Pardubic. Otázka je samozřejmě, co je tady, jako, nebo na základě čeho tady ty lidi jsou. Oni tady můžou mít fiktivní zaměstnání, můžou tady být fiktivně pozváni, můžou tady být na turistická víza. To se jim samozřejmě zabránit v tom těžko dá. A tak jako to čeští občané občas dělali třeba hned po roce 89, že vyjeli třeba do Německa, tam legálně pracovali, že jo, tak to pochopitelně mohou dělat i tyto osoby a kam, ať tady můžou být na turistický vízum, není nikde od věci, že by tady nemohli páchat trestnou činnost. Samozřejmě, že páchat trestnou činnost, ať už prodávat drogy nebo dělat pasáky, to samozřejmě mohou, je to věc, aby ta osoba, která se k této informaci dostane, a samozřejmě není to o tom, že to vidí na ulici, ale dostane se jako bližším informacím, to znamená zhruba, kdo to dělá, kde ten člověk se zdržuje a tak dále, tak aby si našla cestu na příslušný úřad kriminální policie nebo úřad kriminální policie a vyšetřování a tam učinila nějakým způsobem si nějaký kontakt, kde by tyhle věci oznámila, aby se tomu někdo věnoval. Ta policie samozřejmě může šetřit jenom to, co se dozví. A ona se to dozví buď to, že ten policajt samozřejmě jde sám a zjistí si to, ale ten policajt nemůže být všude a není za stolik, anebo že mu to nějaký občan napíše, dá, oznámí. Jestli ten člověk se bojí, tak samozřejmě může to napsat na papír bez podpisu a hodit to té policii prostě do nějaké schránky nebo něco podobného, nebo z internetové kavárny poslat na policejní prezidium mailem nebo něco podobného. To, jako já si myslím, že i tyhle věci, těm se bude policie věnovat a pochopitelně ty překupníky s drogama dá příslušnému útvaru policie, který si to rozpracuje, bude si to sledovat. Tyto organizování prostituce samozřejmě zase jsou příslušníci policie, kteří se tomu věnují, ale je potřeba ty policii to oznamovat, že se tyhle věci dějou, protože nemůžeme spoléhat, že ten policajt je všude a že jich je tolik. Policajtů máme 50 tisíc, ale spousta z nich je zalezla v úřadě a jak se na té ulici se nepohybují, máme dopravku a máme všechno možné. To znamená těch skutečně kriminalistů, kteří jsou kovaní na tuto trestnou činnost, není tolik, aby procházeli každou ulici a operativně si ty poznatky zjišťovali, musí je skutečně od těch občanů dostávat. Je to o tom prostě té policii ty informace dávat. Tak, teďka zkusím vzít telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit? No, halo. Ano, už jste ve vysílání, můžete hovořit. Nerozumím. Můžete hovořit, jste ve vysílání. Já jsem tady Miroslav z Moravy. No tak hovořte. No, tady Miroslav z Moravy. Tak. Já vám nerozumím. No můžete hovořit. Tady Miroslav z Moravy, já jsem vám chtěl říct jednu věc, to znamená, já vám vůbec nerozumím. Tak to budeme muset vypnout. Tak ten telefonát byl nějaký podivný. Dobrý večer, prosím, je pravda, že od loňska nejsou přístupné obchodní a živnostenský rejstřík pro běžné občany České republiky? Děkuji, Emma. No, GDPR, neboli to je ta ochrana osobních údajů, víceméně omezuje přístupy nebo omezuje informace, které se poskytují a bohužel spousta informačních zdrojů končí, to znamená, nedostanete se ke spoustě informací, kdo to má stažený nějakým způsobem, nebo kdo si to před platností této směrnice nějakým způsobem ošetřil, tak ty informace má. A teď je problém, že bude muset nějakým způsobem osvědčovat důvody, proč ty informace chce. Je to pravda. Je spousta informací nefunguje. Nejdřív začalo to samozřejmě tím, že z obchodního rejstříku zmizely rodná čísla, takže pochopitelně začaly být problémy se shodou jmen,
kde spousta lidí se jmenuje stejně a lišili se rodným číslem. Teďka samozřejmě živnostenské rejstříky a ARS, tam je problém. To, že evidenční číslo nebo to DIČ, daňové identifikační číslo, je pro uživnostníka číslem rodným, to znamená, živnostníci samozřejmě se bouřili za to, že jsou zveřejňována ve formě DIČ jejich rodná čísla, takže ta veřejná přístupnost nějakým způsobem se omezuje a poděkujeme za to Evropské unii, teď byly evropské volby, bylo možno hlasovat pro někoho, kdo nás té Evropy vyvede. Ano, to bychom potřebovali. Další je SMSka. Dobrý den, poslouchal jsem Dominika Duku na semináři na vysoké škole, kde řekl, že se mluví o 12 migrantech, ale že to tak není a řekl, že oni jich museli přijmout několik tisíc. Je to možná ještě někde na internetu. Zdraví, Karel Rozehnal. Takže oni asi znamená katolická církev. Podívám se na jaksi projevy pana kardinála, kterého si velice vážím a říkám, zeptám se, ale samozřejmě, jestli to je katolická církev, tak katolická církev by měla zase podle 106, jestliže na víceméně na katolickou církev nebo přímo na úřad pana kardinála by Svobodné rádio odeslalo dotaz v tomto smyslu, tak podle 106 oni odpoví a samozřejmě nebudou říkat osobní údaje těch lidí, ale můžou říct, kolika, kde jich je. Tak jenom tady, protože už máme 21. hodinu, Jirka z Pardubic nám napsal ještě, že právě o tomto ten televize Seznam točí ten dokument, jak mezi těmi dílery drog večer na Václaváku chodí policie, vidí, jak se tam distribuují drogy a policie nic nedělá. A popravdě řečeno, pane Skalický, já jsem část toho dokumentu viděl někde na videu na internetu, a viděl jsem přesně ty záběry ze spodní části Václaváku na Můstku, kde tam šli policisté, tedy městští strážníci a muž a žena a těsně před nimi si ten figurant z té televize Seznam kupoval od nějakého toho černocha drogy zabalené v těch psaníčkách a ti policisté, oba dva, teda muž a žena, se otočili na druhou stranu a šli pryč. Za prvé, televize Seznam je poměrně jaksi odstrašující titul pro mě po tom, co jsem viděl, jak se angažují právě v těch protibobišovských aktivitách, které nesměřují na nic jiného, než na to, že pan Babiš byl vyhodnocen jako málo špatný premiér, aby nám mohl ještě vládnout. To znamená, je potřeba ho nahradit někým horším. A takže to samozřejmě televize Seznam rozhodně není z tohoto důvodu mým favoritem. A další věc, jestliže šlo o městskou policii, tak to je osoba v pracovně právním vztahu k obci, nikoliv osoba ve služebním poměru ke státu. A ty jak pravomoci, tak samozřejmě to pracovní nasazení je trošičku tam jiné. Ty jejich úkoly jsou trošičku jiné. Já samozřejmě nejsem přítelem vůbec existence obecních policií. Já si myslím, že by se měly zrušit a všechny síly by se měly věnovat na jaksi jednotný bezpečnostní sbor a to tím by byla policie České republiky. A rozhodně bych nedoporučoval a komukoliv, aby tyto problémy oznamoval obecním policiím, protože obecní policie skutečně ty pravomoce má omezené, rozhodně nekoná vyšetřování, není možné, aby obviňovala někoho z trestného činu nebo něco podobného, je jim svěřeno řešením pár přestupků, který je to zákon 553, každý si to může najít, co všechno městská policie může, je to spíš o tom, že můžou buzerovat lidi, ale oni většinou buzerují lidi, kteří když toho něco mají, to znamená, že můžou vybrat nějakou pokutu od řidiče nebo něco podobného, nebo nasadit botičku, ale co se týče té skutečně trestné činnosti, jako je prodej drog nebo prostituce, tak je potřeba se obracet na policii České republiky a já si úplně nejsem jistý, do jaký míry ta reportáž té televize Seznam bude objektivní, to nevím, neviděl jsem to, nemůžu to hodnotit, ale říkám, když jsem na Seznamu narazil na to, co se
jakou práci dělala televize Seznam právě pro ty, kteří chtějí svrhnout legálně zvoleného premiéra, tak mi z toho bylo docela úzko. Ale tam nebyly jenom z té městské strážnice, ale i státní policie a bylo to totéž. O tom to je právě, že oni to tam na tom... Já nevím, jestli to nebylo nahrané, nevím, já to viděl. Byla tam jak městní strážnice, že ty mají ty kosky na čepicích a byla tam i státní policie a totéž nikdo se toho nevšímá. A je toho plný internet, že se na Václaváku běžně prodávají drogy a policajti o tom vědí a nedělají nic. I státňáci. Takhle, drogy se prodávají nejen na Václavské náměstí. Ten park, který od Havlovy amnestie nese název Sherwood, tak ten je tím vysloveně proslavený, je 200 metrů od Václavského náměstí, je to ten prostor před hlavním nádražím. Ano, ano, vím. Tak tam dokonce jacísi aktivisté chtěli, aby tam byly zřízeny jakési šlehárny, kde by ten, kdo si ty drogy koupí, mohl aplikovat jaksi v jakémsi polosoukromí a podobné nesmysly. Tam skutečně ti koordinátoři, kteří si říkali protidrogoví, byli spíš prodrogoví. A prostě jako ta situace s těmi drogami je skutečně jako špatná, ale asi těžko má smysl postihovat toho, kdo si ty drogy koupí a aplikuje, protože to je nemocný člověk, ale je potřeba postihovat ty distributory, to znamená skutečně to oznámit tomu úřadu vyšetřování, ten pochůzká, pochopitelně, berte, to je to člověk, který se snaží prostě nějakým způsobem, má za úkol tam chodit a dohlížet, aby se tam nikdo nepral, aby se nepáchala trestná činnost, ale ve chvíli, kdy on toho dílera sebere, no tak musí sepsat protokol, musí ho někomu předat. Je to práce navíc, to znamená, když náhodou tu trestnou činnost nevidí, tak je to pro něj vítězství, že nemusí nic dělat. Jo? Takže a ten policajt prostě je to taky člověk a policie je vzorek společnosti, jak říkám, to znamená, mezi námi jsou lidi, kteří jsou líní a neplní si svoje povinnosti. Takže skutečně, když se to napíše tomu té kriminálce, to znamená tomu, kdo se tomu skutečně jako zabývá, kdo v té policii má jakoby, řekl bych, tu zodpovědnější roli, tak ty by se tomu měli věnovat, měli by si tam třeba využívat výstupy z kamerových systémů, protože to Václavské náměstí samozřejmě monitorováno úplně všude. Tam prostě není slepé místo na Václavském náměstí, které by nebylo monitorováno kamerami. To znamená, ve chvíli, kdy se tam ty poznatky nějakým způsobem nashromáždí, tak ty jednotlivé lidi je možné podle tváří nebo podle oblečení, podle chůze identifikovat a je možné samozřejmě proti nim nějakým způsobem vést nějaké vyšetřování, které by mohlo skončit i tím sdělením obvinění a popřípadě odsouzením. Takže je to o tom skutečně to oznámit na to správné místo, to znamená oznámit to tomu pochůzkáři asi ne, asi skutečně na ten úřad vyšetřování nějaký. Tak a poslední dotaz ode mě. Pane Skalický, už máte auto opravené? Ano, ano, mám. Odešlo mi ložisko v levém předním kole. Odešlo poměrně překvapivě, asi po 170 tisících, tentokrát auto má to 700 tisíc. A koupil jsem si ložisko v obchodě za 400, koupil jsem teda pro jistotu i druhé, takže mi to stalo 800 korun a vyměnil jsem ložiska teďka o víkendu a jezdím. Ale samozřejmě mezi tím jsem jezdil jiným autem, akorát bylo poměrně velmi nepříjemné, protože se mi to stalo právě při cestě z pracoviště na Kladno a měl jsem velký problém s tím vylágrovaným ložiskem dojet. Jel jsem asi 20 km rychlostí, asi 50 km, abych vůbec se dostal někam, kde to auto můžu nechat a opravovat, abych nezůstal na dálnici. Tak hlavně, že má čím jezdit. Pane Skalický, bylo to škoda, že se vám to stalo zrovna při tom, když jsme měli ten sraz, protože bylo to opravdu velmi příjemné, velmi milé prostředí, nebyli tam žádní špatní lidé a byli tam i naši hosté, tak na podzim pravděpodobně 12. října se to bude opakovat ještě jednou. Ložiska vydrží 170 tisíc a jak už mám praxi, nebo až 200 tisíc a rozhodně do té doby to nenajedu. Ne, takže auto bude jezdit. Dobře. Pane Skalický, díky, že jste si na nás udělal čas. Za nějakou dobu se zase ozvu, abychom si takhle příjemně popovídali, ano?
Já vám velmi děkuji i posluchačům za trpělivost. Krásný večer. Krásný večer a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Janem Skalickým. A my si teď pustíme něco veselejšího, tak si pustíme třeba Rangers. A já přidám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.